Čau, pokud děláte ve Windowsech v Exploreru, tak asi stejně jako já používáte jednu věc, že přidáváte nějakou novou složku, takže pravým tlačítkem kliknete, objeví se vám kontextový menu, tady vyberete nový a tady vyberete složka. Problém je, že různé programy si tady přidávají další a další nabídky přesně do tohohle nový, jako například tady ten Scilab. A já tady ukážu, jak se těchhle zbavit a výrazně zrychlit tuhletu nabídku New nový. Takže, co k tomu potřebujete? Potřebujete si pustit regedit, což se udělá tak, že dáte start, run, napíšete regedit, OK. A jste v editoru registru. To, co nás zajímá, bude najít určitý klíč. Možná prvně stojí za to si to zazálohovat. Záleží. Tohle je vcelku jednoduchý, já to nedělám, ale asi byste měli. Dáme find, napíšeme shell new dohromady a dáme find next. Tohle nás nezajímá, protože už je to o úroveň níž. Tady vidíte, na které jste úrovni. Pomocí F3 hledáme dál. Link v zástupce, to já tam chci nechat. Zase o úroveň níž. Tohle už je přejmenovaný. Zase o úroveň níž. Tak a SCE je jeden z těch, co si tam ten můj program přidal, co jsem si teď nainstaloval. Tak a jediný, co já udělám, je, že to opět přejmenuju, tenhle klíč, a používám shell new alt. Pomocí F3 najdu ten další, zase kliknu pravým, přejmenuju, já si to opět přejmenuju na shell new alt. Tak. A to je celý. Teďka už jenom stačí zavřít ten registr. A pokud se podíváme, kliknu zase pravým, jede mi kontextová nabídka, dám new. A už tady ty programy nemám. Už je to zase o trošku rychlejší. Tak, to bylo celý. Jednoduchý, ne? A pokud nebudete mít co dělat, mrkněte na kohovolit.eu. Čau.